škole, já tě tady vítám. Ahoj, Moniko. Dneska jsme se tu sešli, aby jsme si prezentovali tvé zkušenosti a zážitky s výživovou pomůckou, zvanou kolečko. Chtěla jsem se tě zeptat, kde jsi se vůbec o kolečku dozvěděl? O kolečku jsem se dozvěděl, když jste vy tvůrci, Pavel Vaječák a Monika Klíčová, ukončili školu Ayurvédy a vytvořili jste ho. Přinesli jste si mi ho ukázat, tak jsem se poprvé o něm dozvěděl po absolvování vaší školy Ayurvédy. Super. Můžeš nám popsat trošku, co to kolečko vlastně je? O čem tady celý rozhovor bude probíhat? To kolečko je koncentrát poznatků o člověku, které v sobě zahrnuje trávící metabolické cykly a trávící metabolické schopnosti člověka a vlastně vyjadřuje takové pokyny, takové návody, jak využívat své trávení k efektivnímu zpracování potravin na výživu tkání. Wow. Tak to byla teda víc než odborná odpověď. Je kolečko totožné s informacemi, které ty dáváš svým žákům ve své škole Ayurvédy? Je určitě totožné a k mému velkému podivu vyjadřuje ještě o něco víc, než se studenti ve škole do této doby učili. Po shlédnutí kolečka jsem to začal vyučovat to, co vy dva tvůrci jste neslyšeli. A sice kdysi dávno, jak vlastně se dostaly poznatky Ayurvédy na Zemi. Kdysi dávno před několika tisíci lety žili na světě Rishiové, mudrci, zejména v Indii, kteří chtěli řešit nemoci lidí. A najednou se dostali do stádia, kdy končily jejich poznatky. Tak se někteří z nich vypravili za Bohem stvořitelem a nejznámější mudrc, který tam šel, se jmenoval Bharadváj. Bůh stvořitel ho odkázal na svého náměstka, boha Indru, který je náměstek pro energii, a tento bůh Indra seznámil Bharadváje přesně s tím, jak funguje člověk. A Bharadváj tyto poznatky začal vyučovat. A až teprve pak vlastně jeho žáci se dozvěděli od něho, jak přesně funguje člověk. A v tomto kolečku jsou tyto poznatky shrnuté. Super. Může člověku pomoct kolečko, i když se o Ayurvédu vůbec nezajímá a nic o ní neví? Jak to funguje tady v tomto případě? To určitě může, protože kolečko je důmyslně sestrojené tak, aby člověk nemusel mít široké a hluboké znalosti o životě a o Ayurvédě. Kolečko je praktická pomůcka, která se dá velmi snadno použít a pochopit. Jak to teda celý funguje, to kolečko? Mohl bych si půjčit nějaké kolečko? Vlastně tady máme. Ano, určitě. Tady bych si mohl... Tady je kolečko, které má dvě kola, větší a menší. Dají se navzájem otáčet. Trávící systém má v sobě takové cykly, které odpovídají jakési pracovní době trávicích orgánů, protože lidské tělo vyrábí spoustu chemikálií, třeba játra vyrábí 500 chemikálií za den, ale ne najednou. Postupně. Některé chemikálie, chemické látky, pozor, ne syntetické, ale lidské, živočišné. Některé chemikálie vytváří teď, některé pak, některé později, některé pak. A tyto jsou všechny nutné pro správné fungování lidského těla. A toto kolečko to vyjadřuje. Takže na tomhle velkém kruhu kolečka si můžu nastavit měsíc, jaký je. Sem si dám prst. Na ten měsíc, který právě probíhá, jestli je říjen, nebo je duben, nebo je červenec. A vnitřní kolečko si nastavím k tomu prstu
jaké jídlo chci právě jíst. Jestli mě čeká oběd, nebo mě čeká večeře, nebo mě čeká snídaně. A dám si do zákrytu tahle žlutá půl kolečka a v tomhle výřezu mi vyjde, jaký je pro mě vhodný oběd. Na druhé straně otočím a tam mám celý jídelníček. A podle značek, zkratek v tom okénku si vyberu správný oběd a tam je celé jídlo. Takhle se to dá použít pro jakéhokoliv člověka. Vím, že Ayurveda má ráda své typy a lidi rozděluje přesně podle pulzu, který ty na svých konzultacích dokážeš přesně měřit. Jak je to kolečko jiné než ostatní výživové směry a tyto věci, které dneska jsou na trhu? Jak mám vědět, že to kolečko bude pro mě nějakým přínosem? Na tomhle kolečku jsem v prvním případě si prstem podržel měsíc z celoročních 12 měsíců, kde jsem respektoval roční dobu. Ale tam si můžu podržet taky svůj typ. Ayurveda rozděluje dóši na 3 a každý člověk má určitou sestavu těchto dróž a některá je převažující, některá je menší, některá je ještě menší. Tak si můžu, když znám svůj typ, podržet místo měsíce svůj typ. Jestliže jsem typ sliz, podržím si prst tady na tom zeleném širokém poli. Pokud jsem typ žluč nebo pita, podržím si prst tady na tom červeném poli. Pokud jsem typ vítr nebo váta, podržím si prst na tomhle modrém poli. A najednou to kolečko vyjadřuje, odráží, říká mi potřeby podle mého typu. To je použití kolečka nejenom podle ročních dob, ale podle konkrétního typu člověka, když to ten člověk zná. A teď oproti jiným systémům, tak jak jsem vyprávěl o mudrci Bharadvájovi, který se dozvěděl od Boha pro energii, Boha Indru, jak funguje člověk, tak toto kolečko vyjadřuje přesně to, jak funguje člověk. Mnohé systémy se zabývají různými podmínkami, výživovým obsahem nebo jakýmisi látkami, proteiny, vitamíny, bílkovinami, které člověk ani nerozezná. K tomu, aby je rozeznal, potřebuje laboratoře. A přiznám se, já jsem pracoval v laboratořích a některé laboratorní práce a výzkumy jsou tak drahé, že třeba Česká republika ani nemá tak drahé laboratoře a přebírá výsledky od jiných zdrojů. A pak ani nemusí být odpovídající naší klímě nebo našim podmínkám. Jiné výzkumy, sledoval jsem i výzkumy IKEMu, který docela dobře se přiblížil těmhle poznatkům, ale ne úplně přesně. Čili věda kráčí tak mílovými kroky, že pravděpodobně v blízké době, asi tak 500 let, dostihne tyto poznatky staré 3000 let. Čili toto kolečko předběhlo naši dobu o 3 až 5 tisíc let. Tak to je parádní. Jak dlouho lidem potrvá, než se s tím kolečkem naučí pracovat? Je to složitý? Popiš trošku nějaký poznatky z praxe. Doba, po kterou se člověk dokáže naučit ovládat toto kolečko, je řádově sekundy. Můžeme předvést. Je říjen, podržím si říjen, hodlám večeřet, natočím si večeři k mému prstu a tady se podívám. Dobrá večeře má složení HTM. Otočím, tady si přečtu jídelníček a je to. Kolik mi to trvalo? 10 sekund, 15? To je všechno. Super. A poslední otázka, kterou jsem se chtěla zeptat. Jak poznám, že to opravdu na mě funguje?
Základní vyhodnocovací mechanismus lidského těla je spokojenost. Pokud žiju správně, zdravě, vůči sobě, tak pocítím spokojenost. Pokud jsem měl nějaké zdravotní potíže nebo estetické potíže, jako je nadváha, otekliny různé, tak i tady pocítím zlepšení. A uvedu takový příklad, já dělám kurzy ayurvedy, které trvají necelý týden. Tam se sejde několik lidí, například na posledním kurzu, ten bylo asi 20 lidí, a při takovémhle skupinovém vyučování se nedá respektovat individualita těchto lidí, ale dá se respektovat denní rozvrh. Čili tam jsme měli snídaní v době, která odpovídá kolečku, oběd, která odpovídá kolečku, a dobu večeře jsme měli taky v době, která odpovídá kolečku. A mezi tím jsme si hráli, učili, cvičili, nebo se procházeli po městě. Po týdnu z tohohle kurzu odcházeli lidi spokojení a u některých zmizely různé zdravotní potíže, jako je únava, horečky nebo návaly, horka, otupělost. Dokonce si přinesli někteří sebou jídlo, protože si mysleli, že bude málo jídla, a co si přinesli, to si i odnesli. Úplně jim stačilo jíst jenom 3krát denně a takhle ty porce i časy, které odpovídaly tomuhle kolečku, a z toho plyne vysoká efektivita práce lidského těla a trávicího systému. Super. Já si myslím, že to bylo naprosto dostačující, a protože se zde bavíme o společnosti potraviny jako lék, tak odměnu jsme ti tady nachystali. Moc ti děkujeme. Já taky děkuju. Krásné červené kulaté jablíčko.